Jo, teď dostal. Tomu naložil tolik. Ta APčka a je můj. Dostal za půlku, ne. Sakra, torpeda proti ní. Zatočí proti ní. Říká ti torpeda. Dostáš. Jedna nebo dvě. Dvě. Cože? Tlace, dostal si muničák. To bylo hustý. 40 tisíc, jo? Dobrý den. Radej, kde jsi? Velký badaboom. Radej, kde jsi? Our team has taken the lead. Jsi se vypadl? Teď prohrajeme bitvu kvůli Radimu. Jo, Rady to prostě, vole, detonoval. Aspoň dostaneš vlaječky. Hustý, detonace, vole.